Zvládne pražská distribuční síť další nabíjecí stanice? A kdo rozhoduje o tom, kde budou stát? Pojďme si odpovědět na nejčastější otázky týkající se nabíjecích stanic v Praze. Zvládne jejich provoz distribuční síť? Pro každou stanici se žádá o rezervovaný příklon. Pokud ho distributor schválí, znamená to, že síť je na provoz stanice připravena. Kdo rozhoduje o vyhrazených parkovacích místech? Není to THMP ani provozovatel stanice. O umístění dopravního značení rozhoduje příslušný silniční správní úřad. Budou nabíječky na každé lampě? Nabíjecí stanice se instalují pouze ve vybraných lokalitách, kde zároveň probíhá obnova elektrické infrastruktury. Díky tomu většinou není nutné budovat samostatné kabelové trasy pouze pro nabíjecí stanice. A jak se ověřuje, že stanice správně měří dodanou elektřinu? Od 1. ledna 2026 se podle nové legislativy kontroluje přesnost měření, podobně jako například u výdejních stojanů pohonných hmot. Minulý měsíc jsme v gesci Českého metrologického institutu ověřili první rezidentní dobíjecí stanice od 3 výrobců. Co dalšího vás o nabíjecích stanicích zajímá?